Ešte tam zaspiť? No. No. No, že ho pozná. Tak ako, ja som si tu starší. Áno, on je, otuším o 3 dní, po bráku, mojeho starší. On je do 10. že? Suša. 420, moje meniny.
Ty kokos. Thank you.
stane. Chodba. Nula. Šreku! Jaký pavúk, ne? Ne. Pavúk. Ale gigantický. Dobre, vyfoť si hodíme do piče, ale... Nehodíme na auto? Ne. Nie, tak na piču, čo by sa jedoboval. Kukov sa pohel. Šutaká. Kam ideš? Spider-Man, Spider-Man. Avengers of Hollywood. Phoenix Parker. Pín. Užite to. To je stále ako zavolal. Škreku. Si doma? Škreku. Get out of my slam. Aha. Dobro, mám Už je hen tam. Hraš. Ale jo, to je tam. Ja,
bych měl zvlášť, jo, ale se podal do trhu. Hele, schody. Teď ti vlaze to do metu, tuším, ne? To je potom nějaké ty strojárné hala nějaké, ne? Něco. Aha. Tady jsou nějaké schody jináč, tady jsem se všiml. A tam byly jak to došli. Tady.
Nevím. No to vypadá to zajímavé, že? Tak, tak sympaticky. Ne, ja som to nečul práve, ja som začal utekať za doma. Za týma dverama? Chlap z domu? Áno. Co si čul? Je. Ja reku, boha, co uteká, ty kokos. Říkáš, že baba s chlapem. No, a ty píš? Haló? Píš? Chopnul ty dvere. Píš! Hej, tam je co? Tady v té budově. Jo. Thank you.
Čo? Jeba aleň. Jeden kebab do placky. Dva balka v kesíli navyše. A čili navíc? No tady je taký spálený smrad. Triedy sú vlastne kde? To sme ani neprešli, ne? Tie boli na poschodí. Áno? Možno sa tam vráti, keď sa... Lebo ako tam sme neboli, tuším. Neviem, z ktorého roku to je, vidím to, sorry, Marta.
To mi pripomína, že som smadný. Rusínska toť, neni? Neviem, dáve rusky. No, ja neviem rusky. Také podobné tuto. Aha. Takže môžeme keď tak len vypnať, je to priamo len. No. Ja už dochádza baterka tady v baterke. Jsme z toho ven. A já jí potravě tady chodím. No? Máme ho tady kvůli tam.